Bylo to pro mě vlastně jakoby taková jako jediná schůdná cesta, kud má se vlastně vydat na tu střední, studovat něco, co není jen o sezení v lavicích, ale taky o tom si to jít ošahat a vyzkoušet. Moji rodiče a celkově rodina se o vojenství a policii takhle zajímá, takže já jsem k tomu zhlížela. Vypíchnul bych, že tady působí kvalitní pedagogové z praxe. Máme tady kolegy, kteří působili u policie, vězeňské služby, celní správy. Co se týče těch odborných předmětů, je to právo, které provází studenty od prvního ročníku. Je tam široký průřez toho českého právního řádu. Máme kriminalistiku, kriminologii. Teďka ve třetím ročníku máme aplikovanou psychologii. Máme praktický předměty, jako je sebeobrana. Každý rok se vydáváme na nějaký kurz, třeba lyžařský, horolezecký, sportovně branej a ve čtvrťáku střelecký. Po maturitě bych se chtěla věnovat dalšímu studiu, asi na vysoké škole. Rozhoduju se mezi vojenskou vysokou školou a nebo klidně i zdravotnickou. Určitě bych se chtěla vydat na vysokou školu, buď práva nebo psychologie nebo cokoliv vlastně tady z těch jakoby společenských věd. Dokážu si představit práci u policie na nějakém vyšším postu nebo pozici nějakého psychologa ve vězeňském zařízení. Takže já jsem spokojený tady. V tomto oboru nabízíme studentům dvě specializace, a to je IT specialista a kybernetická bezpečnost. Je teda pravda v současné době, ale ten napříč celým tím spektrem, že už takový to zaměření toho oboru pouze pro chlapce už postupně opadává a ty dívky to prostě zajímá a chcou se rozvíjet tímto směrem. Úspěšný absolvent našeho oboru může pokračovat dál ve studiu na vysoké škole, například třeba vysokém učením technickém, popřípadě Masarykově univerzitě, který nabízí celou řadu specializací a oborů, nebo může pokračovat už přímo v pracovním prostředí, nejenom ve veřejné správě, ale i v podnicích. Na této škole se učí tři učební autoobory. Je to mechanik, opravář motorových vozidel, autoelektrikář a karosář a jeden maturitní obor autotronik. Obrovská výhoda je spolupráce s firmou Citroen. Spočívá v tom, že máme vybavení, máme různé pomůcky, máme demonstrační vozidla. Tady v Boskovicích máme tři budovy na praxe, pak máme ještě jednu budovu mimo Boskovice, tam se vlastně učí opraváři zemědělských strojů. Máme zde i muzeum. Praxe buď probíhá u nás na pracovišti odborného výcviku, probíhá samozřejmě i v té značkovém servisu firmy Citroën, no a nicméně v Boskovicích je i celá řada dalších značek, takže žáci chodí i do Škodovky, chodí do Renaultu, chodí do Hyundai. Navazujícím vysokoškolským studiem na naše autoobory je například obor provoztechniky automobilová doprava na Mendlově univerzitě, jsou to obory přes elektro na vysokém učení technickém v Brně, po případě další obory na dopravní univerzitě v Pardubicích. Mezi největší bonusy našich automobilových oborů patří získání řidičských oprávnění skupiny B a C zdarma v rámci výuky. Dále žáci mají přípravu pro získání profesního průkazu, no a dále také mají možnost získání svářeckého průkazu. Tuhle tu školu bych doporučil, protože má hodně nový vybavení. Člověk se za ty 4 roky tady na tom oboru může naučit obrábění kovů, nějaký základy elektrotechniky, programovat v těch virtuálních programech, jsou tady i základy robotiky, od každého trochu, tak aby člověk měl základy do oboru při nastoupení. Součástí internátu je bazén, posilovna, jídelna. Je ta výhoda, že se tam dají objednat i večeře, i snídaně a na každý den máme výběr 2 jídel. Tahle škola mě zaujala tím, že je vlastně akční, že tady máme učitele, kteří jsou odborníci z praxe, že nám ta škola nabízí tělocvičnu, lezeckou stěnu, plavecký bazén, posilovnu. Nečekala jsem, že bude mít tolik příležitostí k tomu si toho hodně vyzkoušet. Střední škola Andreje Citroena v Boskovicích nabízí maturitní a učební obory z oblastí automobilový průmysl, strojírenství, informační technologie či bezpečnostně právní činnost. Výhodou je praxe v moderně vybavených učebnách a dílnách nebo přímo u zaměstnavatelů. Součástí výuky je i bezplatné získání řidičského, profesního nebo svářičského průkazu. Benefitem je také zázemí školy, kde kromě tělocvičny a posilovny nechybí vlastní bazén či lezecká stěna.